Energie pomáhají. Každá ušetřená kilowatthodina elektřiny nebo plynu znamená peníze pro ohrožené rodiny, které se potýkají s rostoucími cenami energií. Díky EONu můžeme i my, nadace naše dítě, pomoci třeba maminkám samoživitelkám, rodinám s handicapovanými dětmi nebo pěstounům, kteří se starají o více dětí. To je i případ paní Michaely. Má za sebou předčasný porod, který bohužel přežilo jen jedno z dvojčátek, malý Adámek. I ten si však ponese následky celý život. Náš Adámek letos oslavil 3. narozeniny. Je to moje zlatíčko, bohužel mu ale lékaři diagnostikovali dětskou mozkovou obrnu, takže jeho stav vyžaduje neustálou rehabilitaci. Především proto, aby byl schopen konečně chodit. Pro Adámka a samozřejmě i maminku to znamená spoustu práce, speciální neurorehabilitační cvičení a pravidelné lázeňské pobyty. A to všechno je velmi drahé. Adámek dělá velké pokroky. Problém ale je, že některé léčebné procedury zdravotní pojišťovna nehradí a já jsem na syny sama. Proto jsem moc ráda, že nám EON přes nadaci naše dítě pomohl. Díky příspěvku na energii jsem ušetřila peníze, které můžu využít na léčbu Adámka. I my máme radost, že můžeme díky EONu pomáhat těm, kteří to nejvíc potřebují. Věříme, že společně dokážeme velké věci a příběhů se šťastným koncem bude jen přibývat.